Poplach, rudý špion na základně. Ty vole. Rudej špion na základně. Chraňte kufří. Musíme ochránit. Nádor. Nejde mi to otevřít. Dobrá práce, synu, ale teď mi uvnitř cestě. Jedna. Pojďme. Stále tu je. Tak jo. Messie? Ty vole. Vidím, že kufřík je v bezpečí. Ne. Řekněte, nezabil náhodou někdo z vás cestou rudého špiona? Ne? V tom případě máme stále problém. Ty vole. Velký problém. Zabil jsem spoustu špionů. Jsou to jen dozad bodající trubky jako ty. No počkej, špione, přišel jsem se ti omluvit. Au. Bez urážky. Pokud si je zabil, můžu tě ujistit, že milý jako já. A jako ten, který tu volně běhá po budově. Jsi snad jeho fanklub? Ne, o ten se stará podno tvoje mama. Co to? Ne. A teď se rozhodl, že ojebe nás. Takže radši mlč. Nebo tvoje mama ojebe nás. Nebo podno fotky tvé mama a nás. Ta druhá nejhorší věc, co se ti nestala. Dej to sem. Navíc ten špion už prolomil naši obranu. Ne. Zankrinaj vajku. Ty vole. Tady vidíte, co udělal našim chlapům. A nejhorší je, že tvoje mama ojebe nás. Ty vole. Může být v této místnosti. Vážně? Můžeš to být ty. Vážně? Můžu to být já. Může to být tvoje mama. Co je? Vždyť je to jasný. On je... Tvoje mama. Hele, každou chvilku se změní na Podno fotky. Každou chvilku. Vidíte? Fotky. Počkat, to je krev. Takže stále máme problém. Kde teď budeme hledat toho špiona? Přímo za vámi. Ty vole. Podno